Nazdar lidi, zdraví vás PJ a zdraví vás Speedy Games. Takže, minule jsme za poslední hodinu vlastně toho moc neodehráli, to přiznávám, že to nebylo nějak jako akční, chtěli jsme párkrát chcípnout, prohlídnout si barák, suverénně se ztratit. A když jsem ukončoval tenhle ten gameplay, tak jsem nad tím trošku popřemýšlel, no a vrhnul jsem se teda zbaběle k menšímu, neříkám návodu, ale pomohl, no dobře, přečetl jsem si prostě kam mám jít dál. No a zjistil jsem, že musím najít nějakou Rebecca Hall. Ta by měla být někde ve druhém patře. No, tak ji zkusíme najít, děvčicu. A bychom se vůbec někam posunuli. Na jednu stranu sice jsem byl trošku skeptik a trošku hodně vytočený, ale zase když nad tím tak přemýšlím, tak tohle je prostě taková ta stará generace těch her, kdy si člověk musí zapojit ty mozkové buňky a když nad tím přemýšlím ještě víc, tak opravdu těžký respekt těm, co to dají bez návodu, protože já bych to dal asi horko těžko. Tady byla ta socha, že jo, jestli se nepletu, jasný. Mhm. Takže. Kde ta potvora je? Pak se šerebeko, já si myslím, že tady se k návodu budu muset občas uchýlit. Jenom tak jako na ten postup, a to ještě nevím jak pořeším ty vole toho tu bláznivou chodbu s tím klíčem jako. To nevím. A kde jsme teďka? Jsme v prvním patře. Ale my nechcem do prvního, my chcem do druhého. Já si myslím, že jsem tady prostě něco neprošel. Lock. Emblem Sword. To je jeba. Locked. Do prdele, všechno zamčený. Jo, nevidím nic. Aha. Tady taky ne. Už ale. Moment, když otevřu mapu. Druhý patro. No tak ty vole schody. Teď jsem přízemí, předpokládám, jasný. Já přemýšlím, že bych měl jít asi... Tamhle se dostanu, tamhle úplně dozadu nahoru, když na to koukám, tam se musím dostat přece. Pardon, si trošku... Takže jdem do levého křídla. Tady přece něco musí být. Musí. Já jsem tady jenom si myslím něco prostě suverénně přešel.
celý projdu tady. Oh, jo, tohle bude žrádlo. Můj orientační smysl už teďka bije jako o závod, protože tady se můj takzvaný gameplay, čili hratelnost, omezuje na hodně bláznivý průchod a chaotický pobíhání a doufám, že se prostě něco otevře jinak, než by se otevřít mělo. To furt mě fascinuje tohleto. Kde jsem teď? Jo. Teď jsem v tom, budu jim patře. Super. Ne, jasný. No, ještě jednou si to dáme. Takže tady. Ne. Ne, ne a ne, ne, ne. Dobře. Tak. Ah. Ty vole, to je přesně ono. To je prostě přesně ono, vole. Jednou tady člověk, tady na to čumím, že jo? A potom to najednou jde. No tak, to mě poser. Ach, můj bože. Hlavně, že tady na to čumím, ty vole. Hoši, tohle, to je neskutečný. Ty tady lítá celou dobu jak debil. Přitom, když nad tím člověk přemýšlí, ono to jakoby dává asi logiku, jo, ale takhle to člověka prostě hnedka nenapadne. No. Jasně. Celou dobu. Jaj. Aha, jedu někdy oči. No, tady koukám všechno. Co je tady? No, tady chybí nos. A tady chybí huba. Je. Dobře. Kniha kleteb. A to jako chceme. Tak se podíváme. A hele, klíč. Mě to dáme. Mansion key. Kniha kleteb. Teď si to já nemám angličtinu. Čtyři masky. Maska, která říká žádné zlo. Maska, která cítí žádné zlo, takže necítí. Maska, která nevidí zlo. A maska, která neumí mluvit, cítit ani vidět. Aha. Když všechny zapadnou na místo, zlo se probudí. Tak dík, ty vole. Tak to je super, to fakt dík. Takže prostě nemůžete říct hele, dej tamhle tohle, tam a seš v pohodě. A tak se podíváme. Hele, to je meč? To je meč. Ježiš, já s tím nemůžu kroutit. Tak. Dobře, takže to chápu tak, že máme teďka přístup do
do všech pokojů s popisem meče, což už si samozřejmě nepamatuju, kde bylo, prostě jdem, základ je se někam pohnout, což nám se teďka suverénně podařilo. Kolik máme volného místa? Hovno, jo. Dobře. Kytička. OK. Ale posunuli jsme se. Základ je, že máme určitým způsobem nějaký progres. Takže kam teďka vlastně všude můžeme jít, jo? Použil si sword key. To si píš, že použil. Díky. Co pak je tady? It's locked. Jasně. Co pak je tohle? Ale já se na to vyseru. Když tady budu šátrat s tímhle, tak si nějak pomůžu. Jo, dobře, to jsem... Neměl bych to narvat do tlamy nějaký ty příšeře. Asi ne, nemůžu tohle zahodit. Jsem rád, že tady mám žabý kůch. No, super. Dobře, takže. Kytičku použijeme. Jsme přezdravělí. Asi jo, nějakou tabulku. Tak, mrknem se. Aha, to není nic, jo? No proto. Proč to všechno vlastně sbírám? Jaj. Už teď se mi nějak nechce do cizích dveří, protože nevím, co... Nevím, co se bude okolo mě dít. Hej. Co pak tady bliká? Jasně. Další věci, co nemůžu sebrat, že jo? Není tady nějaký odkládací místo, něco, kde si to můžu prostě jakoby... Neříkám naschromáždit, ale někde, kde si můžu odložit všechny věci, aspoň. Hej! No tak to si děláš, prdel! Kokoto... A pozor, druhá strana chodby, výborně, to jsme potřebovali. Co je? To ještě jako někdo je? 8 návodů, kurva. Teď jsem to... Dobře! Tady. Tak. 5 nápojů. Tam ta budova je větší, než se zdá. To. Aha, dobře. Co pak je tohle? Hej. Placatka, kterou násný nemůžu sebrat. Hej, co? Počkat. Yes! Yes! No, tak to je, to jsme přesně potřebovali. Tak, a mazej. Mazej na místo. Pryč. Jo. Ty kokso, konečně. Nemůžu to. Nevím, čo mi to je, ale dejme tomu. Disposal of dead bodies.
Jo. Jo, dobře. OK, takže prostě asi je mám zapalovat. No určitě, vezmeme si tady munici, co pak je tady? Takže doplníme si. A já to stejně ne to. Stejně teďka nebudu schopnej, jakoby. First Ace Ed Spray, jo. Tak to je pecka. Mě teďka hrozně zachránilo život. Nevím, tohle asi teda nebudu potřebovat zatím. Nevím, proč tady to ukládání, ale dejme tomu. Výborný, vezmu si kytičku, ona se bude hodit. Tak, zase jsme suverénně vypančali jedno místo. Moment, co to píše? Se rozpadnout? Jo, chcem. Já jsem to teďka určitě posral, já už to úplně čuju. Když je to sem teď? Aha! Aha. No to je pro mě naprosto vlastně nepodstatný, kde to jsem, jo? Protože teď tady pobíhám fakt zběsile a otvírám tady nové místa a vůbec netuším, kam bych měl to jít. I když to je vlastně po celou dobu. Ne. Co je tady? Okýnko. Nemám tady baterku nebo něco. Jaj, další otvírané dveře. No. Že bych se uprostřed toho pekla šel vykoupat? Jasný, vyndej špunt. Vole, něco na tebe vyskočí. Nečumo, střílej! Je. Na to jce, na to. No tak asi dobrý. Tak, teď se z toho běž to. Kurva, 8 nábojů v prdeli. Starý klíč. No tak jo, no. Tak a doteď jsem si ještě myslel, že to je v pohodě, ale odteď se v tom začínám naprosto suverénně ztrácet. Aha. Hnedka z fleku jsme si otevřeli starým klíčem. To nebyl těžký puzzle. Kdyby to bylo takhle, tak jsem spokojený. A zase jsme venku. A nevím proč. Hej. Hej, vole, kam se točíš? Nemám rád, když jsem venku. No jasný. Zasnu si chemikálie, abych si... takže. Budeme kombinovat kytičky, to si pamatuju. Kombinace. Tak nic, no. A cože to je? Aha, já si tady můžu pěstovat. Nebo ne? To jsou já nevím, jak ono to je. Herbicidy, pesticidy. Prase, aby se v tom vyznalo.
je dobrá. To bude horda. Berem tě. Kombinujem tě. No, tak to je pecka. Nemůžu tě zkombinovat s tím. Red herb. Nemůžu tě zkombinovat s tím pytlíčkem? Ne. To znamená, že jsme v řiti. Už tady tohle. Samý kerosín tady. Na moment, to bude. Co tady ta? Já tě tady, vole, vypálím. Ty vole, tep mi tady skáče jak prdlej. Dobře, teď bych se asi měl vrátit. Teď bych se měl teda asi jako vrátit k tomu. Moment. Tady, to jsem blízko, jo. Hele, to zaběhnu, co je? To zaběhnu ještě zpátky. A tady jsem byl. No ty kokso, kde to zase jsem? Tady jsem vůbec nebyl. Tam jsem. Ale tam se vrátím. Proč těch truhel tady není prostě a jednoduše víc? Tak, musím sem. Ty vole, tak tady budu mapu hodně potřebovat. Na to, jak jsem ztrácel orientační smysl a byl jsem schopný se všude ztratit, tak tady se podle mapy asi naučím hodně rychle. Ještě furt jsem nepochopil, k čemu mám ten kerosin, jo? Ale předpokládám, že to bude... Že mě to asi někdo řekne. Já jsem normálně logicky bych tady upaloval zombíky, že jo? A flamboval. Tak. Šup. Tohle určitě nepotřebuju zatím. Nebo teda aspoň doufám. Tak. Tohle budu potřebovat. Doplníme si munici, že? No a jdem zpátky. Proč jsem tam nedal i tu černou kytku a kokot? Ej, ty kokot. To je na mě, to není písnička. Neser. Tam je tu kytku. Mazej do inventáře. Dobrý. Naštěstí toho inventáře je skutečně dost, takže. Sem. Možná by stálo za hřích si to tady pozbírat všechno a narvat to do té krabice, ale zas na druhou stranu tím bych se neskutečně zdržel. Jdem dál. Tak. Jo. Rozpadnou vůbec, nerozpadnou, žádný takový. Kamže? Moment, tady jsme byli. Tak to mě poser. No tak co to je? Taková prasárna. No o tomhle vůbec nevím, že by tady něco takového bylo. Co to je? Tak to letní. Kurva.
No tak tam něco dělej, ty vole. Co si děláte, prdel? No ty vole. Tak tohle ale je těžká prasárna, tohle. Kurva, teď jsem tady všechno teďka pozbíral, všechno jsem si nahromadil, všechno jsem si... Takže. Všechno naháze do truhly. Šup. Šup. Nerad, ale šup. A... Tohle ne. Tohle ne. Tohle totiž uděláme jinak. My si to totiž tady uložíme. Co je? Aha. Co to, to ono tady těch klíčů je asi víc, co? Takže. Tady přepsat, ano. Já přelož se. Takže mám starý klíč. No tak to... Tak. Jo, to určitě. Tohle si vezmeme, zkombinujeme, jo. Tak, tu munici si nechám, protože jsem si jistý, že ji vypančám. Jo. A tady jsou vlastně ty noviny. Jo, tady je ten článek. Jo, Nevím, čemu mi tenhle článek byl, ale vím, že ho musím prostě narvat do palice. Tak. Každopádně tohle jsem mohl udělat všechno předtím, než jsem si to uložil, že jo? Kokot. To nevadí, ale máme starý klíč. Nevím k čemu. Na jednu stranu doufám, že to nezjistím. Nicméně jsem si naprosto jistý, že to zjistím. Jo, chci. Teď se půjdu podívat ven za tím psem skurveným. No tak ty vole. Hovado! Nebodej mu to do té palice, já to nechci. Jo, ten je definitivně mrtvej. Jasný. Jo. Taková zhovadilost tohle. Kde ten skurvený pes? No tak ty vole! Ty hovado! Bodni mu to, ty vole, tak ho bodni! Hej, tohle není možný. Já tady netrefím psa? No, a je to v prdeli. Dobrý! Tak. Děkuju. Sice jsem u toho vypustil duši málem, ale... Ej, kvůli vole jednomu emblému a dveřím. Do prdele. Ale nevadí. Na všem hledej pozitiva. Sypi, že chci.
zelenou kytku. Trošku si tady doplníme munici. Jsme teďka hodně pančali. Zkombinujeme, jo. Tohle si zatím nechám a půjdu na jistotu, abych si našel tu červenou kytičku a zkombinoval si nějaký silnější driák, ale znáte to, že člověk nikdy neví. Jo, jasný. Počkej, pak. Pak se mi jednou stane, že ty dveře nepůjdu otevřít a ej, a pojď, a jaký zbyl. A obejní si celý barák. No každopádně poděkuju té osobě, která mě poradila, že musím najít tu blondýnku tady, která tady prostě není. A teď si nejsem jistý, že jsem tady vůbec dobře, ale nevadí. Tady no, dobře, tady není dobře, špatně, tady se to prostě celý prochází. Co je tohle? Hej, kudla, pojď. Jo, dík. Nevím, proč, ale mám v této místnosti takový trošku deprese. Není tady hudba, není tady nic. A furt nevím, kde mám svý lidi. Jo, je. No to... Ups. Tohle se nemělo stát. No nekecej. Nekecej. Teď se, ty vole, teď se určitě stane něco, co já nebudu schopný vůbec ovlivnit. Je se kam nechce, proč se to zmáčklo? Tak, pojď. Co je? No tak... Ty vole, nečum tam! Hej! Ha! Ha! Tak to je v prdeli! Kurva. Pecka jak svině. No tak ty vole. Dobře. Chápu to, brokovnici si zatím prostě nevezmem. Jsem nadšen. Co bych mohl použít místo brokovnice? Třeba pytel. Pytel na rostliny. Já bych ho použil. Dokonce bych možná byl i schopný ho napasovat tak, aby seděl. Ale to mě ta hra asi neuzná, co? Takže tady je vlastně ta potvora, ale... Ale tady byl vlastně ten klíč, jo. Ale já už ho jednou mám. Kdybys na něj tak nečuměl a začal tam něco dělat, tak si Boba hrozně pomůžem. No. Dobře. Tak, jde sem. Dobrý, máme dva. Je nám to k něčemu. Můžu to už nastrkat do huby těm obrazům. Hele, ale
Zas bacha, jo? Dva je víc než míň. Jasný. Chci použít starý klíč. Takže jsem ho použil. Takže. A teď? Když jsem použil starý klíč, tak jsem odměněn. Super. Takže vlastně moje výhoda, že mám ještě jeden starý klíč, jo? Logika, ne? Akorát si nejsem jistý, zda se to dá aplikovat na to, že jakoby ten pytlík na ty herbicidy, pesticidy, nebo co to je, asi... Hej! Co, můžu tomu dát ještě větší nálož? Ne, nemůžu. To nevadí. Omlouvám se, přátelé. Skutečně se hrozně omlouvám, že to dělám tak nudný, nicméně ta hra to evidentně po mně vyžaduje. Takže, teď se tady vrátíme. Vlastně nemůžu zkusit ani ten systém s tím pytlem, protože jsem si prostě to tady poslal a naplnil jsem si inventář do mrtě, že jo? Tak šup. To nevadí, aspoň máme co odkládat. Hudba mě tady uklidňuje. Takže. Odložíme. Namixované kytičky odložím asi taky. A tohle bychom konec konců mohli odložit taky, že jo. Tak, co tady máme, co se nám bude hodit? No. Z toho tady věru není. Nic, jdem se podívat dál. Co je? No a je to v prdeli. Kurva. Pecka. Takže se dostaneme to. Jsme schopni to nějak obejít. Kurva. OK, co máme u sebe? Pistoli, klíč. Něco, co se nám bude hodit. Do prdele. Já se nedostanu už ani k té brokovnici. Ty vás jsem kokot. Miluju, když vím, že mě hra nehází klacky pod nohy. Takže. Psí pišťalka. Sir Spencer mě řekl schovat, kde to nikdo nemůže najít. Mám nápad. Napadlo mě, že bych mohl nějak... Je. Aha. Tak daleko, jak mohu říct, to jsem si asi přeložil špatně.
Dobře, takže předpokládám, že tady si budu moct asi evidentně písknout. Prostě přípišťalka. A teď už tady prostě pobíhám jenom v kruzích. Moment, když to je červený, tak progresu, jo? Jo, no jasně, no tady je ta tabulka. Locked. To je nejoblíbenější věta. Locked. Já vím, že úplně na začátku, jak tam byl ten první blbeček, tak tam jsem mohl. Tam něco bylo. Nicméně jsem hrozně rád, že víme co a jak, že? Z druhé strany. Ale je to dobrý, nejsem tady tak extrémně ztracený. Hej. Já jsem si to měl uložit. Teď toho lituju. Hele. No jasný, že ho chcem použít. Ty vole. Pojď, dej mi rotačák s 16 náboj. Tak jenom. Aha. No kecej. Dost dobrý. Kolik tady mám náboje? 11. Tyhle, to jako není moc. Jako rozhodně není moc. Co to je? Můžu se tady zasadit? Ale neměl bych tady písknout? Já jsem kokot! Já jsem debil. Ne, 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 ne. Ty vole, já jsem takový čurák, vole. Já jsem takový píčus. A další, ty vole, nějaká čtvrt, půl hodina v prdeli. Já jsem takovej prakokot. Bože. Takže, co se stalo? Stalo se to, že jsem dvakrát úplně zbytečně chcíp. Jednou, že jsem vlez někam, kde mě sundal pes. A po druhý, že jsem si na toho psa zapískal. Takže, teď se potřebuji uklidnit. A projet škody, abych zjistil, co vlastně jsem udělal a co jsem neudělal. Každopádně tím dnešní let's play končím a jdu si dát hodně, hodně dlouhý kouř. Takže vás zdraví PJ, zdraví Speedy Games a zatím čau.